Tak co, synku, jsi připraven na závod? Jsi připraven na závod? Jasně, tatu. Pamatuješ si pravidla? Pamatuješ si pravidla? Šlápnou na plyn. Šlápnou na plyn a kdo se první dostane k plotu, vyhrál, jasný? Dobře. Dobrý? Už to tu hru, tati. Tak to, tak jo, takže 3, 2, 1, jedem! Jedem! Wow! Tvoje, ty máš dostaný to.